Takže čau, já vás zdravím u dnešního videa a v dnešním videu jsem se rozhodl, že si představíme helmu, kterou jsem si teď koupil. Jedná se o helmu Aero Commander, takže si dáme takový unboxing, dělám to poprvé, tak snad to bude fajn. A můžeme jít na to. Takhle vypadá krabice, je to z x-moto.eu, je to z Polska, protože Polska je top. Tady teda najdeme. Je to Dual Sport helma Aero Commander, je to ta první verze. A teďka myslím, že vyšla nějaká dvojka nedávno. Ale já jsem našel za dobrou cenu tady tuhle jedničku a jelikož rád začínám se svojí tenérkou, radši jsem si koupil první starší, než si pak koupím novou, takže tak. No. Krabice ještě tady jedna. Já to vždycky otvírám, jak největší burán a pak něco uřežu, co nechci. Takže musím opatrně. Tak. No, takhle. Aha, tady není žádná krabice od nich. Je tady jenom přilba. No. Ty, jaké mají krásné třpitky na tom. Takže tohle je ta čepice na to. Tak, tady už je jenom folie. A tady je Paragon Fiskální. Tak, tahle helma byla ve výprodeji, protože byl poslední kus a stála necelých 7000. Jinak na českých e-shopech jsem se koukal, že stojí tak 7 až 11. Tak. Jinak, jak jsem říkal, přilba je Dual Sport Enduro. Vybral jsem ji kvůli dobrým recenzím a hodně lidí je s ní spokojeno. Každopádně má nějaké mouchy, které si vysvětlíme. Commander. Tak, je trošku poškrábaná, myslím si, že bude úplně nová, ale nevím, jestli tady vidět, tady vzadu má nějakou známku odření, ale je to asi ze škody zkoušení z obchodu nebo něco, jinak vypadá úplně funkční, tady vlastně, jo, tady nějaký zámek ještě, toho plexi, tak, jo, má tam sluneční clonu. Tady je docela těžko prý, a můžu potvrdit, jo, ta sluneční clona tady tím vrchním čulíkem fakt je taková o ničem. Musí se na to hodně tlačit. No, každopádně helma vypadá skvěle. Nasadím ještě. Tak, helma má nějakých 1500 plus minus 50 gramů tady píšou, takže myslím si, že bude 1400, protože to tam někde psali tehdy na netu, ale nevím. Každopádně tady tyhle barvy se mi moc líbí, časem mají tam hodně barevní provedení, mně se nejvíc líbilo tady tohle a můžu říct, že jsem s tím spokojený, je krásně leskla. Je lehká ta helma a má skvělý tvar. A ta helma jako taková by měla vydržet nějakou dobu, nicméně na internetu jsem se dozvěděl a dočetl pár recenzí, že vlastně po pár měsících používání se začne tady ty výstuhy vevnitř nějak ničit, trhat, a takže jsem zvědavý, nemůžu to posoudit. Každopádně můžu dát potom nějaký update při nějakém používání větším.
jak to bude. Jinak mám L-ko, obvod hlavy mám nějakých tady na čele, nějakých 59-60, tady tohle je 59-60 L-ko a můžu říct, že mi sedí perfektně. Měl jsem předtím XL-ko helmu a tu jsem musel vrátit, protože mi plandala na hlavě a měl jsem M-ko helmu na cross a ta zase byla malinká a bolela mi z toho hlava, když jsem to měl dělat na kebuli. Takže tak, takže to byl můj první unboxing. Nádherná čepice se třpitkama se zlatým nápisem. Tak jinak, dozvěděl jsem se ještě, že měli k tomu přijít vlastně nějaké držáčky na GoPro tady nahoru, které se GoPro by se mělo přidělat tady. Bohužel k tomu nic nepřišlo jiného, jenom ta helma, to je možná tím, že je použitá nebo byla používaná, někdo ji vrátil. Nicméně je super, protože je tam už nainstalovaný pinlock, vlastně můžete vidět tady pinlock, což znamená tady ta věc spod na plexi proti mlžení a tak no, takže ještě jsem si objednal vlastně plexi modré zrcadlové přímo z Irohu, tak uvidíme, jaké to na tom bude a pak když tak na Instagramu uvidíte určitě fotku nebo nějaký update. A tady ventilaci. Tady něco na interkom. A tak no, takže to by byl můj unboxing. Doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že se někdo pořídí tuhle helmu. A mějte se zase příště.